Dobrý den, jmenuji se Jana Michlová, stála jsem u zrodu domácího hospice Duha ve Vrchlabí a spoluzakládala jsem občanské sdružení Tamar. Když jsem se po studiích s manželem a s malými dětmi vrátila zpět do Vrchlabí, tak jsem se tady potkala se skvělými lidmi, kteří měli podobné představy o tom, co by šlo posunout nebo dělat jinak. Tak jsme se na rodičovské dovolené ještě s partou dalších lidí, s kamarádkami a jejich rodinami rozhodli, že problém, že nemáme kam chodit hrát si s dětmi, zkusíme vyřešit tak, že jsme tady na otevřené farní zahradě společně vybudovali dětské hřiště. Protože postavit dětské hřiště není jenom tak, bylo se potřeba nejprve domluvit a společně s kamarádkami jsme založili občanské sdružení Tamar, které pečuje nejen o hřiště, ale snaží se podporovat i další aktivity, které pomáhají lépe žít ve Vrchlabí. No a to, že teď na části zahrady díky diakonii a její velké práci terapeutická zahrada, tak to je ještě o level výš a mnohem víc, než jsme si pro tohle místo ve Vrchlabí přáli. Po rodičovské dovolené, protože jsem povoláním lékařka a protože jsem taky před mateřskou pracovala v domácím hospici Cesta domů v Praze, jsem hledala, jak domácí hospic přenést i sem k nám, protože tady žádné takové zařízení neexistovalo a protože čistě náhodou naproti mě na chodbě bydlela Lucie Kalenská, která je zdravotní sestra a podobnou práci chtěla také dělat. Domluvili jsme se a díky pomoci ostatních a hlavně domácího hospice v Hořicích se nám podařilo založit pobočku domácího hospice Duha ve Vrchlabí. Jana Michlová je nejenom výborná lékařka, ale empatický člověk, který umí si k pacientům najít cestu a naši pacienti se na ní vždycky těší. Kolikrát ta návštěva lékařská probíhá na přání našich pacientů, protože chtějí svůj čas strávit s Janou a dává jim pocit jistoty a odvahu, že svoji těžkou chvíli, kterou musí prožít, zvládnou. I když nemůžeme těžkou nemoc vyléčit a pacienty zachránit, tak jim můžeme splnit jejich přání a to zůstat se svými blízkými doma až do konce. My víme, že i v těchto hrozně těžkých chvílích se najít cenné a krásné okamžiky a často ty pomáhají potom těm blízkým po smrti blízkého člověka jít dál. Ze setkávání neziskovek později vznikla platforma Vrchlabí v pohybu. A protože díky tomu vím, co se děje a baví mě pozorovat lidi, když tvoří nové a dobré věci, tak jim tam ráda pomůžu jako dobrovolník, jako třeba na Foodswapu a nebo na festivalu Zahrada, který dělá tady náš evangelický sbor ve Vrchlabí. Určitě bych nebyla tam, kde jsem, bez mojí skvělé a tolerantní široké rodiny, která mi ve všem pomáhá a tolerujeme aktivity. No a taky určitě bez lidí, kteří mi v tom všem pomáhají mi věci vymýšlet, domýšlet, dotahovat a dělat je společně se mnou. Největší motivací je vidět, že to, co děláme, funguje, dělá radost nebo pomáhá. Mým cílem a vizí je mít možnost pokračovat v tom, co dělám, inspirovat ostatní k tomu, aby pomáhali druhým.